Jennifer Lopez. Herečka, zpěvačka, tanečnice, módní návrhářka. Tak by se ve zkratce dala popsat tahle americká kráska s portorikánskou krví. Čím zásadně ovlivnila jeden z největších internetových vyhledávačů a v čem je oproti kolegům z branže výjimečná? Jennifer už odmala zbožňovala tanec. Do kurzu začala chodit před více jak 40 lety, tedy když jí bylo 5. Protože rodiče neměli dost peněz, musela si na taneční kurzy vydělávat sama. Její píle ji ale dostala až do klipu Janet Jackson, kde přičichla k herectví a i když přemýšlela, že by se z ní mohla stát právnička, nakonec se rozhodla pro filmové plátno. Prvního velkého hereckého úspěchu dosáhla v roce 1998, kdy byla nominována na Zlatý glóbus za film Selena. Tehdy za něj dostala $1 milion. Za film Příšerná tchýně o 8 let později zinkasovala už $15 milionů, tedy asi 368 milionů korun a stala se tak v té době nejlépe placenou latinskoamerickou herečkou Hollywoodu. Lásku k hudbě a zpívání v Jennifer probudilo právě herectví a její role Seleny. 2 roky po natočení tohoto filmu vydala svoje první album s názvem On the Six. Doposud vydala 8 alb, z toho 1 naspívala ve španělštině. Za hity Let's Get Loud získala nominaci na Grammy v kategorii nejlepší taneční single a v roce 2014 naspívala oficiální písničku FIFA World Cupu We Are One. V současné době v rádiu boduje s písničkou And Your Mama, kterou pro ní napsala Meghan Trainor. Jennifer Lopez sbírá úspěchy nejen na hudebním a filmovém poli. Angažuje se i v oděvním průmyslu, vlastní svoji módní značku J.Lo by Jennifer Lopez a navrhuje oblečení pro mladé dívky. Velký ohlas sklidil i její první parfém, kterého se prodaly rekordní počty. Čím se ale nemůže zas tak chlubit je stálost jejich partnerských vztahů. Byla už 3krát vdaná. Z posledního manželství má dvojčata, která se jí narodila v roce 2008. Po jejím boku se objevil i Puff Daddy nebo Ben Affleck, se kterým byla dokonce i zasnoubená. Nedávno se ještě psalo o jejím vztahu s Drakem, teď už ale prý randí s hráčem baseballu a hercem Alexandrem Rodriguezem. Jennifer Lopez nepije alkohol, nekouří a ve svých téměř 50 letech má postavu, kterou by jí mohla závidět i kdejaká 20. Také si ji považuje. Svůj pověstný a tolik obdivovaný zadeček si nechala pojistit na téměř 7 miliard korun. Přestože je krásná a úspěšná, nevyhýbají se jí průšvihy a musela už párkrát k soudu. Několik interpretů jí totiž našklo, že kopíruje jejich písničky a soud jim uznal za pravdu. V roce 2000 se jí podařilo pobouřit televizní úředníky, kterým se nezdál její outfit na Grammy a následně vydali pravidla, jak by se celebrity měly na tuto akci oblékat. Naopak velkou inspirací byl její odvážný model pro Google. Po Grammy si totiž chtěli snad všichni na internetu prohlédnout tyto tolik komentované šaty, což přimělo největší internetový vyhledávač zřídit kategorii zaměřenou právě jen na vyhledávání obrázků. Jennifer se povedlo něco, čeho zatím nedosáhl nikdo z umělců, kteří jsou úspěšní na hudebním i filmovém poli. V jeden týden totiž vydala album J.Lo a současně vyšel i film Svatby podle Mary. Navíc jak film, tak i album se staly jedničkami ve svých hitparádách. A v čem je výjimečná Christina Aguilera? Tak nejen to se dozvíte už v příštím dílu Music Spy.